Tak, vyjádření k vysílání World's z Berlína. Pozor. Vyjádření ke kritice a nepochopení českého vysílání World z přímo z Riot Areny v Berlíně. Cítíme potřebu se důrazně ohradit ke kolujícím zvěstem a uvést věci ohledně této situace na pravou míru. Před týdnem se nám díky velkému nasazení produkčního týmu vedl historický úspěch pro domácí scénu, který se teď zaměří. Záměrně snažím mylnou interpretací určitý jedinci otočit proti nám. Aktuální situace nás velmi mrzí a proto se s vámi chceme podělit o kompletní příběh. Od začátku jsme byli rozhodnuti navštívit osobně světový šampionát v Berlíně a díky tomu přenést tento jedinečný zážitek našim fanouškům vše z vlastní iniciativy a na naše váklady. V průběhu prvního týdne Volot jsme si všimli, že jedna z komentátorských místností je volná. Netrvalo dlouho. A navzdory nabitému programu a možným komplikacím jsme se jednohlasně rozhodli, že by to bylo skvělé pokus zajistit poprvé v historii vyslání přímo z Riot Arény. Ve velmi krátkém časovém úseku jsme proto oslovili kolegy z Riotu s tím, aby byla možnost využít situace a komentovat šampionát přímo z místa konání, a to včetně rozhovoru s nejlepšími hráči světa a přenášení zážitku na naše sociální sítě po té, co dva, z naší, dva, ze tří našich hlavních komentátorů z osobních důvodů nemohli odcestovat do Berlína a Snapy byl zavázan kostýmem, jsme oslovili úspěšného RL hráče kněžů, který s námi již pár studových komentářů zažil a minulý týden odvedl opravdu bravolní výkon. Hned po skončení stř středečního streamu Mastercard Hitpoint Winter jsme ve tři ráno sedli na autobus do Berlína, kde jsme prakticky přímo z autobusu skákali do Pikbanu první hry druhého týdne Worlds. Stejně tak jsme věděli, že následně i hned po dohrání nedelního posledního zápasu musíme chytnout noční autobus zpátky, abychom stihli pondělní vysílání zimního turnaje. Okay. Bohužel dlouhé cestování, sychravé počasí a velmi hlučné prostředí v aréně neprospělo Kangého hlasu. Pozice play-by-play -play komentátora sebou nese velké nároky na energii a nutnost zachovávat profesionaltu před špičkami. V oboru nás po čtyřech dnech všechny fyzicky vyčerpala. K tomu rozumím, tomu rozumím. Dopování čajem a pastilkami na hlasivky sice průběžně pomáhalo, avšak po 15 odkomentovaných mapách si Krk nutně vyžádal pauzu. Čtvrtý den jsme už na sobě všichni v produkci logicky cítili únavu a vyčerpání. Nabíjel nás však skvělý pocit být přímo u toho s mezinárodními kolegy. Velkou radost jsme měli obzvlášť z možnosti přivést do vysílání hvězdy turné jako t Keria, Hanva Viper, Test 369, Weibo Show a další. Také českého trenéra Fanatic Nightshare. Abychom tak nadále nepřetěžovali Honzu v hlas, a naši únavu rozhodli jsme se vysílání po dlouhých dnech odlehčit a ve stream krátkodobě zábavným formátem, podobný například Kou streamerům. K tomu vypomohlo i zapojení krále gamingu Smol <laughs> Smolka, uh, komentátorské legendy od samotného počátku v dobách Starcraftu a vášněho i EU týmu. Komentář tak probil uvolněnou formu a dokonce jsme se mohli společně radovat z vyrovnání evropského týmu g proti silným soupeřům z Číny. Bohužel to bylo jejich poslední vítězství. Kněžo, cením Mikinku, cením Mikinku, kněžo. Tý kokos. Poté jsme se ochotně. Rekles to asi neviděl, ten to, to nápis Free moc rád, he. Poté, co jsme se ochotně zapojili do vysílání, občas i já, Krevča, který už za sebou pár vypjatých seriích má. Vzpomeňme například na napínavou bitvu mezi fanatika GTO Postup na světový šampionát v roce 2021. Tím eh, jsme závěrečný den úspěšně dokončili a užili si v... Kdo mě pomlova? Kdo mě pomlava? Ah, přestaňte okamžitě, nebo tady budu ah, Tím jsme závěrečný den úspěšně dokončili a užili si v aréně poslední vyřezovací zápasy. Faker, boom, bum, boom, boom, nice. I přes velký tlak jsme vynaložili veškeré úsilí k tomu, abychom bývákům a fanouškům přinesli ten nejlepší zážitek ze světového šampionátu. Velmi nás proto mrzí, že určité osobnosti scény nedokáží tuto snahu ocenit a zaměřují fyzické účer, Určité, os, určité, osobnosti scény dokáží tuto co tak jako jakoby jenom kdo? Davkouny, ne? Jak jako určité osoby. <laughs> já, si, já k tomu asi já, já, já si nechci k tomu nic říkat, sorry, jo. A vla... já, já jako ani nevím vlastně. Jako podle mě není třeba nic říkat. Někdy jsou hitpointu. prostě momenty v životě, kdy je nejlepší držet hubu. To je pravda. Král, tak Péťa tam má kamarády neví. na obou stranách, chápeš. Melíšku, díky moc za 27. Tohle to musí srát, tato zase situace, protože ej, on má studio společně s Hitpointem, udělaný, on, on jako v jeho studiu je i Hitpoint. A... A chápeš? Přes velký tlak jsme vynaložili, co. Je... Vy, v rámci náročného eventu, dokonce snad za. In in, e, co? Velmi nás proto mrzí, že o tomhle scény nedokáží toto samou ocenit a zaměřit. Záměňují fyzické vyčerpání v rámci náročného eventu, dokonce snad za intoxikaci členů, týmu a další milné představy o naší účasti. Jasně, chceme proto popřít veškerá obvinění v tomto směru. Byli jsme nadšení z vřelého přijetí hry od světové produkce na místě. Organizátoři velmi ocenili naše nasazení a snahu prezentaci z region přímo v aréně. Také se omlouváme za zvukové problémy prvního dne, které však jsme poté vyladili k dokonalosti. Umožnili nám přímý náhled do kuchyně světového šampionátu. Tímto bychom jim chtěli znovu poděkovat a pohostit za podporu při nastavování streamu s pokročilými technologiemi, o kterých se zatím u nás jenom zdá v Hitpointu potvoříme domácí League v Legends komitu před 10 let, od samotného počátku, jsme odvysali jako někdy 28 dní a téměř 1300 hodin. Příští rok bude ale ještě víc nabitý, kromě našich hlavních lig: Masters, Winter, Univerzitní liga. Pod pokličkou vaříme další projekty, které na Československé sportscéně už dlouho nebyly. Plánujeme aktivity ve Valdertu, Valderiftu, Valorantu, připravujeme se na novinky, blablabla. Bla, bla. Kanga je zpráva. Jako, mm, proč nemůžou být transparentní, prostě, tak jako, ty vole, nechceš sezóna přiznat, ne, jako, víš co, nechceš třeba jako, nevím, já nevím, třeba nechceš se přiznat k tomu, že jsi to posral, třeba, já bych tam prostě dropnul něco v tom stylu, že ty vole, jako, únava plus nějaký jako vínko bylo předtím, nebo něco takového, já nevím. No, tohle je spíš takový vyjádření pro partnery <laughs> hitpointu, než... Já se bojím toho, že oni, když by řekli, že že to je pravda, že se omlouvají, tak jim prostě partneři, víš co, že prostě partneři je opustí a tady tyhle ty věci. Zatloukej, zatloukej, za... jak je ten, ten mým? Zatloukej, zatloukej, zatloukej. Uh, totální sračka, se omluvit, omluvit se a pak naopak přiznat barvu za pravdu, davko, by mělo větší konečná a žit. No tady, tady je takový problém, tady je problém toto, jo. Ty, když se přiznáš, ztratíš sponzory a nebudeš mít prachy na produkci a podobné pičoviny. Když se nepřiznáš, nasedeš lidi a nebudeš mít je, diváky. Tak jako tam není výchozisko, hej. Viděl jsi ten jejich včerejší býv mezi dávkou a krevčou? Nevěděl. Někde nebylo lepší, kdyby prostě neudělali vyjádření. <laughs> Jakoby. Oni dostali šachmat od Davkouniho. Co je tohle? Čau, jsem dneska trošku přejetej. Myslíš, že je to na komentování nebo spíš oras? Ty Vojta jede bombě, kámo. Vojta jde bomby. Vojta ještě jede do Čeky opět. To jsem viděl na nějaký TikToky, ale v tímhle Vojtovi, imper, imper, jak se tomu říká, impersonifikace, nebo... Per, jak, A přijde, jak by řekl... Tohle. Můj streamerský kolega, celkem níž záležitost, Jacobe. <laughs> to já jsem jednou takhle do autu centrály můj kámoš z Kanady přitáhnul absint a mělo to snad 70% a já jsem to prostě celý Beval. vypil, protože jsem myslel, že to je limonáda a pak jsem šel na, na IP, prostě na IPAK prostě IP, valit kurvy. <laughs> no a no prostě pro mě museli posílat sanitku, já jsem tam byl skravený na IPAKu po absintu, Jacobe. Věřil bys tomu? A to bylo ale ještě v době, kdy Linkin Park vydávali dobrý desky v garáži. <laughs> Takový klipy jsem viděl, viděl jsem jich víc.